the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up. Já bych vás dnes přivítal na 3. ročníku rybářských závodech Angryfish 2025. Jsem rád, že se opět setkáváme u vody, kde nás spojuje nejen vášeň pro rybaření, ale také dobrá náhoda a sportovní ruch. Tenhle víkend bude nejen o soutěžení a lovu, ale hlavně o přátelském setkání. Letos nám obsadí 16 pozic týmy. Kluci ze Šenova. Ne? Alfa tým 1. I'm here. Alfa tým 2. Tady. Neznám, nejsem tady. Rum tým. Ne? Green Card tým. Vidra Card. Raptor Bite. Je Elita. Madar. AM Card. Kaje Card. Angryfish. Doupováci. Lupa tým. Enver Card. Nika tým. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I'm running. I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just step up. Don't be scared. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots. Creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time.
jsem rád, že se tu letos sešlo 32 soutěžících, kteří byli perfektní a za to vám všem děkujeme. Celý tým náš, já osobně, protože jste se chovali, myslím si, že dost hezky, uspořádaně, nebyl bordel nějaký a za to vám opravdu děkujeme. Rád bych touto cestou poděkoval našim sponzorům, kteří svou štědrostí a podporou přispěli k uskutečnění letošních rybářských závodů. Sponzoři jsou Zednické práce Pavel Zelenka, soutěžící dokonce, GM Turby Machinery SRO. Jestli jste si tu dávali nějakou kávičku, tak to bylo od Coffee 77. Jetfish, Automoto Service Michal Kadlec, Starfishing, Instafish, Truhlářství Zednické práce Honza Žižka, soutěžící, Mat Domoušice, Raptor Bites, taky máme od nich tady jednoho, Mick Bites, Drakul, realitní makléř Jaroslav Noska, Remax for You, Fimak Chomutov, Autoknor SRO a Lukáš Kulich včelařství Nehasice, také soutěžící. Také bych chtěl poděkovat celému kolektivu, který se vlastně o nás během rybářských závodů staral. V podání rozhodčí Rudolf Knedlik, Honza Hyďha, Miluška Salačová, Petr Gregor. O fotografie se nám starala Zuzana Bělková. Občerstvení měli na starost Josef Kroupa a Hana Kroupová. A spoluorganizátor Jiřina Knorová. Také bychom chtěli poděkovat panu Molcerovi, že nám umožnil uspořádat třetí ročník rybářských závodů Angryfish 2025 na této vodní ploše. A teď se dostáváme k výsledkům. Šestnácté místo. Rum Team. Gratuluji. Gratuluji. Děkuji. Ještě jednou. No, nemůžu. Ne. To je pro kolegu. Taky gratulujeme. Sportovní chování. Díky. 15. místo. Madal. Gratuluju, Kubo. Gratuluju. Děkuji. Děkuji. No, Kubo, budeš mít, že? Jo, hezký. Tak 14. místo Raptor Bites 12,84. Čekáme první místo. Jsi tyhle medaile. Pohodě. Tak co, Počkej, teď tam to Stane se. Pohodě. Hej, obě dvě najednou. Jo, děkuju. Gratuluju. Já jsem se taky říkala, ale že si vynechala. 13. místo Hapa Team 1 15,22 kg. Gratuluju. Díky. Ráda. Gratuluji. Gratuluji. Klobouk dolů. Gratuluji. Boušek, taky. Bacha na zoubky, na brýle. Skvělý. Děkujem pěkně. 12. místo MV Card 18,2 kg.
Tady vezmu. Gratuluju, kluci. Gratuluju. Díky. Gratuluji. Díky, Rado. Máte brýle. 11. místo, kluci ze Šenova, 21,24 kg. Jak to bylo minulý rok? Předminulý taky pátý, teď poslední. Nejste poslední. Gratuluji. Děkuji. Gratuluji. Když jsem to na tebe obří hlavu. To mi vyšlo. 10. místo, Vidrakart, 23,07 kg. Odjel. Takže, tak přijeme dvakrát. Tak, dáme medaili. Můžete mi to dát jedno a ještě pro jedno. vnuka, ano. Tak. A děkuji vám. Taky děkuji. Naschle. Naschledanou. Deváté místo, Jakub Tošer, 24,25 kg. Tady není. Omluvil se, že musí odjet, děda někam odlítá na dovolenou. 8. místo, Hapatým 2, 31,45. Gratuluju. Tak bráchům. Bráchům. No samozřejmě. Gratuluju. Já děkuju. Gratuluji. 7. místo, Nikatým 45,64. Gratuluju Damírnu kolegovi, nebo za kolegu teda. Ano, on se byl vlastně rozloučit. Ano, on se byl rozloučit. Gratuluju. Tak já dám rovnou 2 i pro mě. Tak gratulujeme. 6. místo, Lupatým 52,54. Ale díky moc. Gratuluju. To je perfektní. Není zač, vůbec díky. Gratuluju. Děkuju, jako vždy. Díky. Gratuluju. Díky. Já jsem toho víc možný. Ale díky, já. 5. místo, Green Carp Team 55,2. Říkal jsem, že to bude ošupený kolikrát. Gratuluju. Gratuluju. Gratuluji. Gratuluji taky. Na to tentokrát nespletu. 4. místo je Elita. 65,11. Gratuluji. Děkuju. Díky. Díky. Gratuluju. Děkuju. Děkuju. Tyhle, to je progres. Ty kráso. To je mamka radost. Dostáváme se na stupínky. 3. místo, Angryfish 104,21 kg. Děkuji. Gratuluju. Pardon. Počkej. To se sebral. Teď jsem to proházela, ale. Pardon, tady. Děkuju. No, musí být lepší, no. Teď si je přelit nahoru, tady to je zelenko. Tak, předáme poháry. Ondro, gratuluju. Poháry. 3. místo, předejte. 3. to jsou to, jo. Zuzka? Tak ne. Děkuji. Ondra? Děkuji. Co to je? Války, ne? Ne, můžeme. Cedulky, dali jste? Cedulku? Ne? Cedulka je... To už jedno. Tam. To jedno, tady. Druhé místo, HM Carp 127,49 kg.
Gratuluju. Tak ty si na poháru. Gratuluju. Gratuluju. Čili tak já nevím, jestli tady uzurpuješ. První místo, Doupováci, 154 kg, celý 42. Gratuluju. Díky. Díky. Gratuluju. Táta. Jo. Gratuluju. A 100% největší zásluhu má on. Gratuluju. Metrosexuálové. Gratuluju. Dáme to takhle? Ale nezvedej to takový zemíčku, jo? Jak se říká? A máme tady nejtěžší rybu závodu. Do Amur 1193 HM Carp. Co mám? Za účast. Historie se opakuje. Gratuluji. Gratuluji. A to je tak. Pak tady máme pro první 2 stupínky, 1, 2, dálkový poukaz od pana Moucara. Volňásky. Tady máš 2. Za nás je to asi všechno, moc krát vám děkujem, že jste se zúčastnili a věrci si přijdou potom přebrat výhry, co vyhráli za náma tady. Děkuju moc. Takes the